Víte, ono se řekne křest CDčka, ale když podceníte náklad a všechno vyprodáte do křtu, nemáte co křtít. Čili nám nezbyde nic jiného, než zřejmě pokřtít odkaz Ulož to! To bude to jediné. Děkujeme té desce, že vznikla. Desko, děkujeme, že seš perfektní. Seš základy našich životů. Seš to, co máme rádi. A ahoj. Seš pryč. Je to vlastně takový pohřeb desky.